Upol nám zvládli tedy ovládnout první zápas i přes to Smoldra, který se stakoval, skaloval, ale očividně Karma, Xin Zhao a Urgot nadělali hodně neplechy. I ten Varus samozřejmě, jo. Abych nepominul to jedno krýčko. A já teda očekávám, že VUT, kteří mimochodem měli snad 10-0, neprohráli jediný zápas, tak že dají nějakou adaptaci, že přijde trochu víc těch kelíček a asi nebudeme jenom skillovat. Jo, jo, je to tak. Škoda pro VUT, protože ta lane phase ze startu vypadala dost nepříjemně a pak se docela stabilizoval a dobrovolně šel třeba do fightu toho druhého Drakea, kdy ty jsi jako trefil všechno, co směl, ale tvoji šampioni v ten moment by úplně měli vyhrávat pět fighty. To by musel jako nepřátelský tým něco hodně pokazit, protože Orianna tam dá tu shockwave a tam je konec, ani tam moc neudělala. Smolder tu chvíli, jako není to možná caster minion, jako během lane phase, a možná jako i canon minion tu chvíli, jako něco vyloutí, jako říkám, že úplně useless, ale pořád Varus těch škod napáchá víc, takže je potřeba si víc uvědomovat, kdy teda chceš fightit, protože to VUTčko dost stálo tady tuhle hru a když pak dostakovali, tak tu chvíli Upol už měli moc cíly a hlavně ta Infernal Soul jako mega pomohla Upolu v těch teamfightech to poškození, co byl schopný vyprodukovat ten Urgot. I ta Karma bylo neskutečný. Varus hrál takový trošku druhý house, a mě přišlo tu hru od Nadeho pořád odvedl OK práci, ale přišlo mě, že to hlavně bylo o soul lanerech. Ghetto rušil často ty engage a Milanji na Xin Zhaovi taky skvělá hra. Kákal tam dneska do té backline a dobře otevíral ty situace pro svůj tým. Tak uvidíme, jak se tady nadraftí teď. Jo, měl jenom grafiku naopak. Musíme přehodit týmy, já jsem si říkal, že ty bany jsou, že týmy banují svoje šampiony, ale budeme tady zůstávat Upol na red side, VUT na blue side, s tím, že asi to bylo VUTčko, kteří dvakrát volili stranu. Mm. S tím, že oni byli opravdu neporaženi do téhle chvíle. A kluci z Olomouce jsou jednu hru o to, aby se zahráli před Svitavským kotlem v sobotu ráno. Možná už kolem oběda spíš. Bude tahle série začínat. A Karma je tedy první adaptací a ta půjde do banu. Jo, je to tak velký strach z toho, co se předváděl. Cena je škrtnutá, tak si myslím, že nebyla škrtlá v minulém draftu. Byla, tak. Jo, a Vaj byla třetí ban. Jo, Vaj. Takže to vypadá, že úplně asi ponechají ty tři stejný bany. A protože ten Smolder očividně dá se řešit, že jo, můžeš do toho pořád získat Varuse a nějakou dvojku, která se aspoň urve. A Bazeliškovi teda trvalo jako hodně dlouho se dostakovat. Myslím si, že kdyby tentokrát VUT získal Smoldera, tak i sáhnul po něčem jiným než tak možná Niko. Leoně tomu brzká. Na záškodový draft. Niko možná ano, protože škrtáme dál ty midlanery a z těch top midářů. Máme tam Ahri, máme tam Niko. Talia možná. A Talia, že? Je otázka, jak jsou taky na tom půli midlanerů, protože často, i když nám tam ty piky svítí, tak nebo vědomost hráčů, nebo to, o čem týmy ví, tak víš, že takhle můžu třeba hodně omezit ten midlaner. Vaj prochází nám teda ta Niko, což je rozhodně atraktivní kombinace a teda Smolder se mi tady moc nelíbí. Smolder znovu loknutej, mě to asi nevadí, mě to přijde v pohodě, já si myslím, že tu chvíli, nevím, nechceš se vrátit k tomu early Řekovi, to si myslím, že moc jako nedává smysl. A nechceš pikovat Leonu Dujany, pokud jsme znovu skončili. To je podobné situace, protože země teďka chceš piky jako třeba Zen, ale to si už seberou Upol. Tak jestli dostaneš Vaj a Niko pro VUT, tak je to v pohodě. Vaj by měla být loknutá, tam si myslím, že to máme jasný. Jo. Byla předtím v banu. Takže bych se hodně divil, kdyby tady Omega B šel pro něco jiného. A Vaj je zrovna ten hrdina, který Vaj ti to bude suplovat, to, co vlastně to VUTčku chybělo, určitě. Zajímavý, že Omega B teda lokl pro svého midaře a Exo lokl pro svého junglera, protože to vlastně mohli otočit, jo, že jo? Mohli, no. Takže to je zajímavý, že jsme to dali takhle, přitom hrajeme, že ona. Nebo je to Ahri jungle a Vaj midlane. Ale jo, to je jedno, to jsou jenom takový jako drobnosti. Tohle už je shodnější, protože jenom máš pro aktivitu. Víš, tohle nejsou šampioni, co budou narážet na nějakou tu Janu, jako třeba ten Zek. Právě. A je to o dost flexibilnější a víc podle té mety. Ale já tam zůstal s midlaneru a vidět, že Upol mají připravený ty meta picky, co je to něco, co bude jako na lince OK do Ahri, ale je to pořád riskantní, že je to midas, který může být dost zranitelný. Vaj a Ahri, když prostě budou kempit midlane, tak Filet nebude zažívat. To je úplně příjemný chvíle, takže na to si musí dávat midař Upolu velkýho majzla.
Přemýšlím, jestli někdo bude ochotný hrát tu Niko na support roli, jinak nám teda Niko absolutně prochází draftem a... Jo, možná Ghetto do toho Smoldra, hrál bys nějakou jako dvou si poukujících šampionů, abys ho víc vytrestal. Něco takového jsme viděli snad od G2, že jo? Jo, jo. V tu chvíli tam máš, když už bys chtěl hrát a je ta Niko a těší na využití, tak bys chtěl po Ašce, že jo? Že Aška je úplně jo, jako vlastně. Champ, který taky tady není úplně vnímaný, ale jde vidět, že botlinky jako správně zahrát tu Ashlinku, to není jen tak, že jo? To jako vyžaduje dost koordinace, jedna věc se pokazí a najednou ta Aška může být jako useless a do toho se týmy zatím nehrnou, takže si myslím, že něco jako Niko support asi nedostane. OK. Jo, jsem zvědavý, jestli tu Ašku třeba uvidíme. Lulu, jde do banu na to, abys nemečoval třeba ten scaling. Ono eventuálně je tam třeba Milio k tomu Varusovi a už tam není Milio. To bylo rychlý. Jo. Yumi. Flamping na Brauma, to dává Marlimu dost velkou volnost. V tom, co zvolí ke Smoldrovi. Za ně pořád jako tady, vždycky budeš spokojený s tou rel. Rakan. Jako je to do Brauma, ale Rakan. Klidně ta Soraka. Počkej, Marley nás poslouchá, podle mě. Asi jo. Já jsem tu Soraku kolnul jako hrozně náhodně, tu minulou hru. Nebo ne úplně náhodně, že jo. Jako mohlo to být Soraka spot, Soraka dostávala nějaký buffy, že jo, v posledních pečích, proto jsem se na ní takhle vzpomněl. A pomůže ten to v těch front-to-back teamfightech. A čekal jsem, že tady budeš mít něco agresivního, protože tady bys tu Vi a hry mohl doplnit třeba rel, ale očividně chceš mít ten příjemnější lane matchup a mít něco, co v pohodě udří toho Smoldra naživu. Takže ta Soraka mě baví, ale je teda vtipný, že jsem to fakt řekl, tady máme hodně, mi to tak zaskočilo. Arencek do topu pro Kaliho, Kasi na toho tam nemá. Arencek rozhodně patří k jedním z těch nejlepších piků. Teďka VUTčko udělali hrozně velký switch v tom, že pořád máme Smoldra, pořád scalujeme, ale jak šilem můžeš hrát s těma dalšíma čampama zbytek hry, proaktivní early, mid-game. Znovu ten Rugot možná k velkým úspěchu pro Lukio do jiného matchupu, ale do Arencka to rozhodně může zafungovat. Mně se hrozně nelíbí ten Braum, abych byl upřímný. Přijde mi, že si tím vlastně prohrál draft, protože ta topside tam VUT celou dobu jako mířili, že tam budou hodně silní. Máš Vi, máš Ahri. Na druhé straně si našel solidní odpovědi, ale ten Braum, no nejsem si tím úplně jistý. Jo. Myslím si, že to je tak moc free linka pro Smoldr Soraku kvůli tomu, že jsi hodně svázal ruce zbytečně. To vidět, že je to hodně asi tíhne k těm Enchanter nebo peelujícím supportům, protože minulou hru, že byl na té Janě, tož nehraje úplně každý support, když to bylo do toho Zeka specificky, ale to je něco, co asi má trochu nahranýho, aby s tou Janou přišel a ne každý support teďka jako si kliká za Janu, solo queue, do toho ty Lulu míli obany. Takže něco jako Real si nebojí, že jo, protože reálně UPO mohl klidně zabanovat Brauma, což něco, co Marl historicky taky hrál a třeba potom Nautilovi, že jo. Yep. Mě bys Nautiáka s Varusem, dobrá 2-2, nebyla by tam úplně jasná odboj, co by si nabízela, maximálně ta Real, že jo, ale tu jde vidět, že týmy zas tak nějak nevnímají nebo necítí se na ní a taky nejsem fonda. To Brauma, protože jasný, jako píluješ Vaya hry, ale dáváš freelinku tomu Smoldrovi. Právě. A na druhé straně, i když Braum jo, skilluje hodně dobře, je to rozhodně jeden z těch supportů, který máš rád v mid a late game, tak na druhé straně je Soraka. A Soraka, pokud zůstane v té backline nedočená, tak je support, který předává jako neskutečnou value, co se týká těch životů pro svůj tým. Je to i po nějakých těch buffech, takže na tu Soraku bacha. A líbí se mi, jak to VUTčko tentokrát poskládalo. Budou možná i víc ve svým živlu, že jo, protože měli jsme tu informaci, že VUTčko bylo zatím neporažený v rámci toho boje o tuto čtyřku, protože jsme tady měli celkem 6 univerzit, který bojovali o ten dnešek, aby se mohli rvát. O to, že Tavy, dvě z nich vypadly, což byly zhodou náhod, nebo byla tam i, myslím, Slezská zrovna, tu jsme měli včera i na té akci v Ostravě. Takže takhle se nám to trochu obdinilo, co se týká těchto univerzit. A VUTčko teď musí bojovat zpátky, jsou v deficitu, že 0-1 v té sérii a UPOL drží pořád matchpoint. Půjdeme tedy za malý okamžik na to, Tome, nějaká tvoje predikce, uvidíme třetí zápas mezi těmahle celky, líbí se ti, co mají VUT a budeme hrát plnou BO3? Jo, no já jako proto půjdu, já scoreline VUTčka tam nabízelo, ale je to těžké, já nevím jak vnímat, že UPOL pořád mají jako i když ten Braum mě tady nesedí úplně nejvíc, tak zase je tam ten pomalej Smoldr a pokud se VUTčko nechá zatáhnout do těch fightů, který byl předtím, tak jako můžou trpět a když mají toho Smoldra jako pojistku,
tak zase jejich frontline není úplně nejvíc tenký. A úplně má jako dost poškození, a to aby zabili Renektona a Vi. Je tam jeden Vocoraky. A pak ten Brom actually dává i smysl, ale ne na tu lane phase, kdy Brom vlastně upíluje třeba tu Vi, tu Ahri. A jenom do toho botlane matchupu je to docela nepříjemný, ale jsem zase s tebou v tom, že pro VUT ty fighty i skrz toho Broma později nebudou jednoduchý. Je tam Crash and Guard pro Zenza, jsou tam kameny, který tam hodí Thalia, bude tam stát Urgot ve frontline a to je něco, co VUT úplně nemají. Jo, jo, protože VUT má nějaký setup s tou Vi a Ahri, ale zase na jednu stranu máš teda tu middle topside silnější než minulou hru, ale úplně to vlastně docela silně dorovnávají tím, co si zvolili. Pak máš pojistku v tom Smoldrovi, ale co jestli právě nebude chybět ten Marksman, který se může zapojit dřív do té hry. A jestli ten draft je poskládaný kolem toho Smoldra jako dostatečně dobře, aby když už Bazilišek nastakuje a bude mít ten execute, tak abys byl schopný hrát tu PvP, protože i oponenti mají hodně silný DPS, je tam Varus, Thalia, Urgo, Zinjal, takže tam jsi schopný za mě přemátit kolikrát i tu Suraku, protože VUTčko mají jenom jako jednoho čampa, který má ten stabilní damage, což je Smolder. A zbytek je tam spíš pro ten setup, takže já pořád, je to těžký jako pro mě, jasně se jako nahnout na jeden draft, a když si myslím, že VUTčko udělal dobrý kroky v tom draftu a tahle game může najednou vypadat úplně jinak, tak mně se líbí to, co mají UPOL a přijme, že to budou mít taky o něco snažší celkově, protože UPOL zase možná maximálně největší riziko hrozí to lane room, protože Vi by mohla třeba trochu pokempit to mid a top, máš tam setup a Thalia a Urgot jsou zranitelní na gangy. A jestli se tohle nepodaří a budeme se zase mlátit tu objektivu, tak tam se bojím, že by UPOL se mohli mít kontrolu těch Drakeů a takhle začít utíkat jako tu minulou hru. Já jdu pro VUT, ale okay. Já si pořád myslím, že to 10-0 nebyla úplná náhoda a že ti nevyšel jeden draft a že teďka ten zápas najdeš. Mm-hmm. Marleyho, Suraka, hlavně vnímám obrovskou sílu přes tu botlane a máš se i jak opřít do tu topside. Vlastně botlane máš soběstačnou v tuhle chvíli, což byl ten problém. A vzhledem k tomu, že VUT mají jak hrát mapu, tak podle mě dostaneme trošku nový tým, než v tom minulém zápase, kde opravdu se toho moc dělat nemohl. Jo, jo. Je pravda, jestli se ti podaří zůstat even na botu a budeš schopný dominovat ty soul linky, kde si myslím, že máš jakoby určitě jednodušší setup. Protože máš Vigengy, které jsou jako velice efektivní, hlavně po levelu 6. To efektivní 6 to, co má Zenjal, setup od Renska, lepší než to, co má Urgot, hlavně Renska není tak zranitelné. Naopak Urgot víc a Thalia bude hodně zranitelná. A hry jenom před čestkou, tam by se samozřejmě mohl zkusit podívat Melanji z druhé strany. A mají tak informaci, že UPOL support, mu padla hra, takže se nám snad za chvilku vrátí. Je to, ať můžeme jít na ten riff, takže ještě chvilku se budeme kochat skiny, které zvolili hráči, jen tak krátce a pak už brzo do toho vlítnem. Nejjezdčí skin, Tome, z těchhle. No, ale Dragon Slayer Zen Zhao je hodně stylový. Já to byl hodně rychlý, tak dobrý. Já jsem ho dostal někde tyjo, ještě pár let zpátky z takových těch jako Riot kartiček na nějaké akci to, toho Zen Zhao. Už bude taky docela dlouhá doba, ještě něco jsem tam k tomu měl. Jo, ale asi to nejhezdí. Ani nevím, jak Primal Ambush to je jeden z těch nejlepších skinů na Vi. Já nevím, úplně jak vypadá ve hře, no vidím jako ten model, ale nevím, jak jsou na tom ty animace. Ale ty Primal Ambush skiny myslím, že jsou docela povedený, takže. Okej, okay. Mně se líbí docela to Soraka. To se docela dá, teď je momentálně v bázi. Aspoň ten splash je hezký a celkově tady ten art skinu je dost cool za mě. Jo. Jo, to je povedená už takhle jenom ten model a ta bráně nebo stavka nebo cokoliv to drží v ruce, ale hezky. Asi stavka no, nějaká. Jo, máme na mě Analinku, vidíme jak pro něho bude fungovat ta Suraka, kterou jsem tady lehce vymanifestoval. Která dostala, že jo, lehký buffy. Tak myslím, jednou nebo dvou pečí, v jednom snad jenom byla buffnutá. Jinak Exo hraje Kometu na midlane, to je hodně zajímavý. Okay. Na hry, to vidím snad poprvý jako hry s Kometou. Přemýšlím, jestli je tam něco, kde bychom se bavili o jináčím buildu, ale spíš ne. Myslím si, že je to jenom ta runa, ale stejně půjdeš pro Malignance. Jako první a tady už přichází. Jo, jako Soraky. Pravda, že Kometa má kratší cooldown než Electrocute, že jo? Takže teoreticky z ní můžeš dostat víc damage, ale zase pak je to teda runa silně orientovaná na lane phase.
Možná ten Scorch, Manaflow tě tam zajímal, ale puf. Jo, je pravda, že máš takhle Sorcerer, že jo, což je určitě příjemný strom. Kdybys hrál, ale většinou hry, že jo, preferují Electrocute, což se pořád myslím, že je ta lepší volba. Tak se ho dingne dvojku, zebral Vardu nejspíš, no, to fileta dost zaskočilo. Takže solidní trade, ale nakonec zase to není zas až tak moc, jako by Exo chtěl. Mimochodem Nade bude hrát letalety Varusle nejspíš, je tam Hail of Blades, nebude to ten hned. Tady to dává smysl a o to menší smysl mi dává ten Brom pořád. Je to tak, takže... Letalety Varus, to hru pro Nadeho. No, nejdou dobře ty trady a... Já jsem se minulou hru, já jsem asi podcenil i tu sílu té Soraky. Pozor, Milan G je hodně brzo na topu a to Kale nečeká. Kale má Slice and Dice a má Flash a má Fury, tohle je ten Slice. Milan G bude hledat knockup a Kale by měl Flashnout. Jo, Kale nedostal Dice, flash. To je velká chyba. To Kale v pohodě mohl jako sliceovat skrz Lukyho a mít i ten druhý dash pro sebe, protože Luky už neměl svoje Ečko, takže se mohl v pohodě přiblížit k tomu Urgotovi. A prohrál to takhle, nicméně sympatický early gank, ale nakonec žádný obří vítězství pro Upole, to trade flashu a Kali ztratí nějakou tu farmu, Luky zůstane chvilku na lince a pak na portu zpátky. Omega B, jak se to spříjí na Vardě, hlavně Omega B, jak se to jde jenom do báze. No G může zrušit recall, tady je celá pohodě a to naštve Exa. Ten už teďka nejspíš nezůstane a klidně se do něho Melanji pustí. Melanji pokračuje, Omega B je poblíž, ale stačí to nebude, First Blood, znovu pro Zinza. Nikdy nerekoluj na Milanové Vardě. To je no, poučka. Totiž jak se flashoval někde. To musel být asi v jednavé nižce, že jo? Takže Milan G vlastně velice snadně to hry zabil, protože já si říkám, kouknu jako, říkám, proč neflashoval z toho hry k těm Raptorům, ale on flash neměl. Takže hodně zranitelná hry. A dobře to Milan G tady připravil se svým midlanerem. First bat pro Upol a Exo vytrstanej. Podobně jako tu první hru, kde taky padl na jeden takový early gang. Nade je v problémech, něco kolem 300 životů v tuhle chvíli. Marley je otravnej teda neskutečně na té Sorace. Já to v tom dobrém slova smyslu. Jo, to je hiv. Já jsem teda, když jsem rád chtěl vidět tu Soraku, a že dobrá, tak jsem podcenil, že až takhle dobrý to bude. Jako Marley. No dobro, majo, dobro mi už zles no tady. Jasný, ale že až takhle vypoukuje na Deo, protože tam fakt jako není prostor. Reálně ta Soraka, jo, jak minulou hru hrál Bazilešek 1v2, protože Leona nemohla hrát do enemy botlane, tak teďka Nade hraje 1v2. 1v1, protože Smoldra ještě není šampion. Jako jo, ale a on nějak může hitovat a máš ten Soraky. Pokud přehodí Kaliho, tohle by mohlo být co Luky, jo? Hlavně Kali nemá flash, on to bude hrát na ten sustain, nastakovaný Conqueror a Luky nakonec se naflashuje. Okay. Jo, byl tam oni minionů, byl tam level 5. Nikdy nepodsaďuje Renektona, další pravidlo. A tohle je kill. Nadal se píračku, podběží. No tak tohle je tragédie. A VUTčko našel skvělý counterpick a už teďka úplně hodně lituje toho Brown Blind Picku. Je brutální, no, a jako bude hůř. Líp nebude. Možná až Varus najde nějakou tu letalitu, ale vlastně k čemu je ti letalita, když se Soraka dohýluje víceméně? To je hrozně dům. Nemůžeš rád ani anti-heal, bych řekl, jako exe tady kupovat nemůžeš na botlane. Jo, a tady to ani není o tom anti-heal, že? To je právě o tom, že ty prohráváš trade, ty neprohráváš ani ten sustain. No. To je ten důvod. Hlavně bys investoval peníze a nezlepší ti to. Právě tu lane phase. Ne, to je brutální. Smolder, který vede o 600 v 6. minutě. Tohle bude jiná stakovačka, podle mě. Jo. Tady to je poznání líp rozehraný pro Bazileška. No, dráčka Melanji v řece, ale Kali popne do minus. A bude to kři zase zařizat. Melanji je tady mrtvej. Nic neudělá. Pro jistotu ještě Omega B. Flashne. Kali získává tenhle kill. Luky jenom smutně odchází, protože jeho jungler je minus. Exo ještě se o to chtěl připojit, ale nakonec ani nebyl potřeba. A výborný výkon zatím od VUT, kteří rovnou míří pro ty grabíky. Uvidíme, jak Upol budou hrát eventuálně toho Drakea. Protože nemáš úplně prioritní botlane, jsou tam pingy, ale momentálně víš, že Omega B je na horní straně mapy. Takže klidně by tady Upol mohli mít to malý, v uvozovkách malý vítězství. Tím, že vyfouknou draka svým soupeřům. Marley a Bazileček ještě totiž nezapušovali linku. Jo, a tady vidíme zase rovnou Soraku, která rašla Swifties. Takže on takhle běhá. Yeah. Marley šel trošičku daleko, ale nakonec, i když popneš ten stun, tak
ta sraka ztratí jenom půlku životu, že jo? Představ si, že uděláš takovou obrovskou poziční chybu a stejně to úplně jedno. Protože úplně prostě nemají damage, aby to se racence udělali. Marlis popne nějaký poťák, co měl a bude dobrý. Aspoň ten drak. Mm-hmm. To je dost fajn vzhledem k té pozici, ve které seš. Jo, trefíš nějaký kvěčko, to healuješ se. No, jiná šance, jak vytrestat tu Sorako se Smoldrem je s junglerem, že jo, smitařem. Dva ve dvojce na deck, je to, kdyby byly si lepší, tak ten matchup je očividně fakt unplayable. Ale je daleko, my na Žíšaně dostaneme. Další extrémní mis pozice od Marleyho. Teď už je to stojí oba summonery. To je docela škoda. Ty Swiftiesky zpomaly Marley, jde znovu dopředu, ale už je tady Melanji. Marley to očividně hraje na limity. Možná pro Bazeliška to bude těžší, ten musí flashnout. Flashne, je tam Exos, Bakageto. Ne. To bylo příliš hluboko. Jejda. No. Já ti pak tomu jenom něco připomenu po téhle hře. Ty jsi se mě ptal na jednu otázku, kterou tady nebudu zmiňovat. Tak tohle byla moje odpověď. Jo. Ne, tak já to klidně řeknu, my jsme jako porovnávali druholigovou úroveň univerzitní. Ale tohle bylo z toho horšího soudku. Co se týká univerzitního League of Legends. No, Melanji, Megabee má ulti. Tam není flash. Ale prostě minus. A Nade se otočil. A on se otáčel kvůli Marlemu. Marley umírá. Jo, jeden kill pro Varuse. To by šlo, začínáme hodně divočit na té botlane. Tady jsme se jako do toho opřeli. Ve velkým. To je fighti proti Exovi. Dobrý no, sidestep. Kapne projde, nějak jedeme čas aspoň tak. Na tu Ahry. To Luki na topu, troufne si na Kaliho. Ale má svůj dominus, okay, ale zvládne přehodit, takže trefuje ulti. Tady je ale Renekton ulti, dobrý stun. Luki je v problémech. No. Obrovských problémech. A 2-0 Renekton momentálně bude brázdit top lane. 1000 goldů, 200 goldů bounty. Kali bude mít ještě dřív teleport, kdyby chtěl šavnout dva vlnu, vzít plát, jít do báze na portě, dál tlačit. Tohle všechno můžeš a momentálně teda top lane patří Renektonovi. A tahle hra vypadá dost hotově pro Opal. To si bude, mají jednoho Drakea, ale top lane dominuje. Najednou Kali, když už má toho Renska, to se mi líbí. Proplátí, si zůstane. Má teleport, takže když tak použije TP zpátky na linku. Já se nedivím, okay. Já bych se tam vrátil taky, mě by to hrozně štvalo si takhle nechat projet plát. Jo, to je jeden z nejhorších pocitů League of Legends, že jo, mysnout kanon, nebo to, že ti, se ti spálí plát, to hodně bolí. Plát ale teďka horší. Kali bude muset trick call, no, nebo portit zpátky. Toky se ho snaží najít, ajojoj, no tak to je smolík. A Sander Sky na topu. Yes, masivní power spike, teď už rozhodně Urgot nemá šanci vyhrát tu jedna vejní. Možná ani ne 2v1, kdyby se tam otočil s Milanem. Myslím si, že teď by tě ten Rensek prostě zabil ve dvou. A je to obrovská síla. První item přichází pro Baziliška. A momentálně mít jakýkoliv tlak bude extrémně náročný. Exo má už svůj Spirit Rush, má flash, takže ani tohle Melanji nemůže úplně vytrestat. A je to jungler VLTčka, který znovu pokukuje po topu. Tady je nastakovaná ta Fury. Luki musí flashnout. Megabee, to bylo možná trošku navíc. Jo, Luki ví, kolik damage může vrátit. Ještě se stáne, takže to byla VLTy. A vejste, že Luki se to dostal ještě dobře. Manji by to zkoušel Alexa, ale je charmnut. Nedostane se. To naskočení ani to dvojitý Včko neskouší. Na botu jsme teďka netradili už tak aktivně. Ale teda šnul Swifties. A jeden z problémů je, no tak tady nemáš vlnu, to wait, chlapi, tam není vlna. To je bez vlny, to by bylo hodně bolzy. Hlavně oni to můžou otočit do Nadeho. Ary poblíž Vajaj zatím na... No dobře, to pohodlo. Ale tohle je teda jako... Když a Luke je... Máme tady student univerzity, ale tohle je... Luke je minus. Chyba základní školy, top lane, minus. No, jak pěkně to začalo pro Upol. Doufám, že to třetí mapu nakonec dostaneme, protože VUTčko naprosto Upol demoluje. A velká demolice. Je tady snaha potrestat nějak toho Smoldra. Jo, hele, jako tam musíš být. To je stejný asi jako... Nevím, že bych to porovnal, že dost, ale to je naprosto základní chyba. Ještě vejsneš do tele a ulti. Aspoň, že jsem šel tady do toho divu, si zubil, my jsme troubové, my tam tomu nemáme, ale... A Kali to vzal hodně osobně, toho Fiddlyho Urgota, kozího zápasu. Mm-hmm. Tady je další pokus od Upolu, Marley je chycen a měl by umřít.
Teleport to ale kryje, to bude hry. Hry, Marley tancuje, ale nemělo by to stačit, je tady ještě ultimátka, last wish, něco si přeji, ale Marley o život. To přání úplně nezachrání, dobrý charm na Milana G, Bazilišek si taky odnese pár asistencí a nakonec dobrý teleport od Texa, 2-1. A zase ta mispozice Soraky nebyla potrestána, naopak z toho BUT těží. Mm, jo, s tím teleportem to je polidněný a teďka si představ, kdyby Moonstone už měl nějakého supporta, který by mohl jako fungovat do té Soraky aspoň. Protože Marley musí být tak daleko, aby ho reálně byl schopný panešnout a stejně to trvá mega dlouho. A stejně to nepanešneš. Aby ho zabil. Takže znovu má Marley, který chytí Varus ultimátku, úplně tak na něho naběhnul, ale nadestratil velký množství životů, že jo. Předtím, než jsme vůbec šli fightit a Marley přežil dost dlouho na to, aby Exo a Bazilešek mohli dokončit. Velký charm. Tenhle fight, pozbírat killy, nabídneš si hezký TP. No, nakonec VUTčko to měl pohlídaný, jenom možná to Marley bejtil, jestli to bylo vykomunikovaný předem. A jestli ne, tak pořád dobrá rychlá reakce od Exa na to, co se děje na botu. Top lane je Giga Doom, 4 pláty padly a máš snad 6-0 grabu pro Omega Bího. A máš už i draka, takže takhle 3-1 v rámci neutrálních objektivů, aby to ještě víc potrhlo tu dominanci na mapě. Nevím, jak je na tom Smolder, to se klidně kluků zeptáme. 107. Tak to je skoro tolik, co měl Bazilešek minulou hru ve 20. minutě, že? No. Tam měl 130, něco takového, jsme se bavili. Jo, že tohle Smolder, který o dost rychlejší. Takuje aspoň tak o třetinu rychleji. Lepší tempo. Pilot, stane charm. Oh. Korodaj. Co by mohli jít do toho spreadrushe? Ty vojgram jsou pěkně nepříjemní, tam na agrovali to běž. To bylo trošičku nefér, nelíbí se mě někdy, když se takhle ti vojgramové spawnují. Že to je věc, kterou jsem pořád nepochopil, nevím, jestli jsi to zpozoroval, ale že ti nikdy nemusíš jednou tu věž a ti grabové se prostě spanou sami. Když jich máš 6-0 a seš v té věž range. Jo, a to je hrozně divný, to se mi nelíbí. Já si myslím, že by se měl spanovat jenom, když tu budeš žít, než. Ne, že random na prostě vyběhnou. Jo, když dostaneš žít, mám info z produkce. Tak děkuji. Tak to se dá. To jsme o něco chytřejší, protože mě to právě nedalo moc smysl. Marley, chytí ta Varus ultimátka. Tohle teda byla zatáčečí chainovko na přenale Bacha. Zase je to docela hluboko, zase je to bez vlny. A zase přichází teleport. Milan G má flash, má ultimátku, takže by to eventuálně měl zvládnout. Crashing Guard použitá a ochrání život junglera u polu. Marley pálí svůj flash. Snažíš se ty playe dělat, ale asi klidně to můžeme zopakovat, že kdyby tam nebyl Brom, tak ta Soraka je minus. No právě, že jo. Taky kdyby nebyl Brom, tak nejspíš není Soraka, že jo. Máme úplně jiný matchup asi. Můžeme to takový hypotetický scénář, ale vidět, jak prostě těžký je to s tím Bromem do Soraky a něco do čeho si upol. Prostě naběhli sami, že jo. Podobně jako Marley asi za mě... Ale ona vlastně nebyla to správnou volbou tu minulou hru, tuhle hru to nebyl blind pick v dom. Tuhle hru mohl zbrát na top toho Renska klidně, jako prioritní pick. A počkat si, až se odhalí ta botlane. Protože ty víš, že ta hra by se měla točit kolem botu, protože enemy mají Smoldra, ty můžeš mít support counter pick. A máš Varuse, což je silný laning marksman, jeden z nejsilnějších. Tak proč dávat oponentům support counter pick? Mohlo si vzít tu Ašku, flashnout. Klidně na blind, mohl zrát tu Ašku. Tam by se jako blbě hledal v odpovědi. Určitě. Na druhé straně, takže... Jedna z možností. Ale vidět, že asi ten zdravý slik, to se nám ukáže nějakým engage supporty, protože on jo, i upol banovali na Utila. Což je ještě jako tam míň jako smysluplná věc, protože ty blinduješ Brauma, ale banuješ na Utila, v tu chvíli si to na Utiáka mohl nechat open. Takže vlastně to úplně... Uchází upol, tady musí utíkat to, dneska nefajtí šluky, hnedka flashuje. Pilot se blíží, pak by to možná bylo hratelný stále. A Redacton triple kill. Přichází teleport. Co ta Fear Beyond Death je potřeba Kalio stáhnout, třetí skáč, přichází velký shutdown. Rensek triple z toho nebude. Exo bere nohy na ramena, Milan G ví, jak tam Zinovi dává damage. Dobrá otočka, Luky přehodí Omega Bího, ta Vi je docela silná, ale ne dostatečně. Luky to tady vyčistil a upol. 3-1 na horní straně mapy. Na botu nějaký menší trady, ale tam prostě nejlepší, co máš, je trefená Varus ultimátka. Ale ani ta skrz Soraka ulti ti prostě nikdy nezajistí kill, pokud před tím fightem ještě Marlon nebude čangnout, třeba na půlku. Může se takový ghost boy dokončený, aspoň určitý power spike tam je pro Nadeho. No Varus, znovu ten fight na topu, kdy upol chvilku měli tu 3v2, chunkli Kaliho a s tou Urgot ultimátkou i to silný Hornetka Mosh Burst Note. Byl tam knock-up, byl tam tahle seismic shaft,
všechno se to navázal. A zabíjíš krokodýla, velký shutdown pro Lucio. Omega B teda udělal ještě hromadu práce s jeho Vi. Dorazil Feleta, ale na to Urgota už neměl. Tady ještě ty dozvuky. Celýho skirmiše, jo, VUT byli hodně ladoví po těch killech a byli hodně rozdělení, hlavně na tom začátku. Jo, a Exo neměl Spirit Rush, to taky rozdělení. A nebyla tam ultimálka pro Ary. Každopádně pořád skoro, nebo dejme tomu ty 2500 pro VUT. Herald na mid lane. To je jediná věž, kterou si buď nezískal, nebo brutálně neohrozil. To se teď bude dít, vyskočí nám sem i grabíci. Těch je spousta a VUT pomalu můžou siegeovat. I jedničku, ta ještě nepadne celá, ale máš tam rotaci do draka. Ocean Soul. Další věc, která ti tady jako VUTčku může dělat radost. To tak. Drak tam čeká, jeden z týmu, Luki zůstává na topu. Tím to asi úplně nechce hrát. VUTčko našlo toho Drakea. A mám G je v pázi, takže tady je to opravdu bez šance, úplně jenom maximálně drpnou nějakou vardu, ale určitě do nějaké putyčky. Vy teďka ji nechtěli, pardon, Molder nám dal stakuje. Rencek utíká, a i když teda Luki sebral shutdown asi za 850 goldů, tak furt teče o 1400, což je zatraceně moc goldů. Momentálně pod svojí věží budou nejspíš čelit diveu. Omega B je tady připraven na to se nalepit na Nadeho. Dobroma se diveuje docela těžko, ale VUT půjdou pro tu věž. Unbreakable použitá, to koupí trochu času, ale tu věž už to nezachrání. VUT pingují i na věž na midlane a vemeš si tu svatou trojici věží takhle před 20. minutou. Smolder za chvíli bude na dvou itemech, za chvíli bude mít nastakováno. Jo, je to tak, tohle. Je dost těžká pozice, ve které se momentálně borci 175 staků. Lomouce nachází. Jo, tak už se to blíží. Pro Smoldra, brzo tam je bude Shojin, až jo, pak se ještě o to zrychlí ta intenzita stakování Smoldra. Naopol, kdo musí prostě vymyslet nějaký dobrý fight, protože čím Dio bude čekat, tak už že tu early mid game se hrál skvěle a Modrejka to velkou pojistkou. Není to onhead Varus, že jo, je to letalete Varus, takže ten bude taky upadat. A poměrně dost. Pojď něco bude dělat, že jo, do enemy týmu. Nejsou tam jako úplně hypertense, takže... Musíš vysepat Marleyho tím poukem a tím můžeš vyhrát fight. Jo, je to tak. Napoukovat svou raku, nějak chytit. Ale nemáš ani jedno garantovaný CC, nebo Zinu v nok. Jediný garantovaný CC, nebo Urgot flip, ale no, tam většinou dostane šance na to, abys jako flipoval Soraku v tom fightu. Pokud Marley nebude jako běžet před jeho týmem, což se občas dělo na botlane, kdy Marley jako hodně to tam jako nabíjal dopředu s tou Sorakou, oni sebevědomě. Protože s těma Swifty on se mohl dovolovat, ale v těch fightech se pořád samozřejmě musí dát pozor, hlavně to není potřeba. Marley tam nemusí lítat za tu Soraku, stačí stát zadu a nechat Vi a Renektona dělat tu práci vepředu. I ta hra si může jako víc dovolit než ta Soraka. 3 minuty do dalšího draka, teď budeme mít nejspíš takovou tu malou prodlevu. Baron Nashor take momentálně od VUT nebude zas tak rychlej. Myslím si, že opravdu není kam spěchat VUT. Potřebuje execute pro Baziliška. Budu ještě nastakovat toho Smoldra a pak už budou ready. Další teamfight. Bude v jejich rukou, hlavně i na ty power spiky. 2 pro Smoldra jsme zmiňovali, 2 na tupu, kdy už Kali jde dokonce pro třetí item. No a na tenhle fight baka, je to poblíž toho Bargla. Chain of Corruption na začátek, hodně dobrý pouk. Mega B byl v problémech, Dominus popnut, dokonce i Flash. Takže to teď bude hrát se svým charmem a jenom malej skirmish, oba týmy se rozejdou v dobrém. Jo, 4 ultimátky na straně VUTčka, Spirit Rush ještě ale běží. Což znamená, že by sklidně někoho mohl piknout. Midováveš je hodně low. By VUTčko rádo získalo. Až se drží teda tu midovou věž. VUTčko, že ho sebralo už ty týredničky na topu a na botu, ale na medu ta věž ještě chvíli bude přežívat.
A teda pořád jasný, úpol přežívají fight a kupují další čas, ale pracují úplně kupuješ. Nady dokonce ze strachu, že se bude stávat často terčem v těch fightech, investuje do Edge of Night, což nemyslím si, že je úplně správně, protože on má dost carryče kolem sebe. Takže i kdyby ten Varus umřel, za mě to spíš musí přijmout a no, to zvlátí z Bektyho týmu. Tohle je ale nepříjemný odchyt, Melanji je v problémech, otáčí to do Megabího, ale je tady teleport od Texa, který za chvíli bude lovit. Konec, nakonec to dobrý pro úpol, oni to zvládli přežít. Vyšlo Filet je dost silný, z toho tále já. Kali je naháněnej na to půl, to je možná šance. Je tam ale do minus, Kali no, jo, to může Kali otočit. No. Kali je ven a Luky mu ještě nabíhá, jo, ultimátka, 10 vteřin. Melanji, ten půjde hodně brzo do tanka, je to Jakšo jako volba tanky temu. Je mě dost zvláštní, protože to nemá žádný podporný rezisty a většinou, když prostě Sezin chce natankovat, tak se nebo po Frozenheartu, nebo právě po Rukernu, nebo to nějak rozestaví aspoň na střídačku. Ale teda Jakšo, ale pak tomu ještě úplně dalším a samozřejmě pořád jako jo, Melanji, tak bude tanky a myslím si, že je správně, že netemizuje do dalšího poškození, jo. Jakšo teda hodně atypická volba, takhle jako jungle tank item. Vyutečko bojuje to řeku. Můžou hrát na třetího draka. Každou chvíli bavili jsme se o tom, že ta auction solo bude velká. Smolder by mohl mít už dostakováno za chvíli. Jestli dokonce už nemá. Protože jo, já je to tam, ty saky tam jsou. Tam vidíme možnost toho executu. Zadešek přivolá, mám Exo, stovali. Exo, dobrý charm. Geto instantně exploduje a tady už máme jasnou Bazilišek. Si dojde pro svůj druhý kill, máš soul point a klidně je tady VUT, mohl hrát na Barona. Jo, no, ten fight nebyl vůbec close, hlavně celou dobu máš ještě Soraka ultimátku, což je obrovský heal. V tuhle chvíli já to mádl ještě nemá ani svůj druhý item, jako bude taky level 11 rank 2. Ta ulti pomůže. A pěkný flank od Texa, který tam našel openings a hry. Luky se nám zapomněl. Luky daleko na midu, tak se VUTčko do něho pustí, že jo? Jo, to by mohlo stačit přes ten execute, je to tak, Luky. Tady zemře na 40 vteřin a Melanji. Melanji je odkycen, je tady ještě ultimátka od Omega Bího, double kill si odnáší Bazilišek, ten Smolder. Tady VUTčku funguje a je z toho Baron Nashor, tohle by Upol neměli jak hrát. Jo, to je to tak, Upol dále nemají úplně cestičů zpátky do té hry. Vím poškození v těch fightech a hlavně Bazilišek je celou dobu nedotknutý. Dává si damage, jak mu jenom vyhovuje Marley, tady jenom chvilku bude otravovat Geta, ale hlavní je, že VUTčko získá z tohle Barona. O poznání lepší, druhá mapa, jde vidět, že VUTčko se potřeboval trošičku rozehrát možná, a ještě utržilo svou první porážku v rámci letošního ročníku University eSports Masters. Tak do té druhé hry rychle se oklepali, polepšili to, velké změny v draftu, které byly jenom k lepšímu, které vidí na startovou fightu, kdy Upol ztrácí životy a pak je to jenom Exo, který dobře tady jde se Spirit Rushem. Viděl tu šanci, ví, že se může dostat na Geta, takhle to hrát. Vesmě se vyhýbá těm skillshotům, Luky se nezvládne na něj dostat a pak už se jenom převalíš přes zbytek Upolu, jak má dorazit zbytek VUT. Baron Nashor získán a jsou tam tedy ty tier dvojky, na které se teď budeš koukat, které budeš obléhat. 7000 goldů, Smolder online. Kdyby Smolder vede na itemy nad letality Varusem, tak víš, že je něco hodně špatně. Dva dokončený itemy, potom na top lane rozdíl. I Yare se nám blíží k Rabadonu. Loutečko prostě nebude slabší. A momentálně jak otevřou ty dvojky, tak si myslím, že už budeme skoro k té hranici 10 litrů. Předotuješ do souly s dalším Baronem, ukončí zápas a to se bavíme o tom, že Upol ještě vůbec vydrží těch třeba 5-6 minut. Jo, to asi ani moc pravděpodobný není, jsou tam double strax gauge, nám jdu skoro klobouk pro Ahry. Mikaels pro Marleyho, takže vlastně i ten level 11, jak si předtím říkal. Jo, tohle to bude zkoušet, to jsou Thalia, takhle proletí, Marley musí flashnout, okej? Okay? To nakonec se aspoň podařilo, ale ta ztráta životu je stejně obrovská. Na botu přicházíš odvěž, ale solidní pokus od Upolu na to, jak pozadu momentálně jsou. Určitě aspoň nějaký cooldown tedy získáváš a Soraka flash do toho další, do toho klíčového fightu. Je minus, takže kolem toho rád můžeš, ale ztratíš minimálně dva inhibitory. Je tam ještě minuta.
No, na to plain v tuhle chvíli nemáš, ale BUT možná to můžou zkoušet, těch boygrabs je hodně. Nějaký trefený charm. Bude za to eventuálně jít, ale rotace do topu zní asi přeci jenom bezpečněji a trochu lépe. Mhm. Je to tak. Tečko ještě získá nepřátelský red buff. Redko pro každýho. Je to ještě sám jde do té jungle. No, ten silence trochu odhalil to, co mají VUT v plánu. Takže Ghetto se bude dát pozor při tom face checku. Marley musí být opatrný, že aspoň se může teda stát terčem v tom teamfightu. To je jedna šance pro UPO. Já budu hrát nějakou prvé petku, ale se. Když vyjádříš jen do Soraka, chvilku to trvá, než ji zabiješ. A Mulder v tu chvíli je prostě vyseká. Takže těch možností opravdu moc nemáš, ale skoro žádný. 10 litrů. To je pak hodně. A Smolder dál pokračuje. Au. Jeden plivanec. A UPOL můžou mířit do báze. Pokud teda to, co tam zbylo, ještě můžeme bází nazývat. No, nevypadá to momentálně moc přívětivě pro ty zbývající struktury UPOLu. Jejich bázi, to pověš, bereš. Triple inhibitor. Na mapě je pak Soula. To si myslím, že ještě to můžou hrát na tu Soulu. Bez toho Baron powerplay to není tak jednoduchý dopušovat tu hru s triple inhibitorem, jakmile budeš mít pak powerplay, tak by to mělo být úplně free. A myslím si, že ti to bude i docela dobře navazovat, že sebereš tu Soulu a že pak za chvilku tam bude Baron. A pak hraješ na konec hry a na srovnání v této důležité sérii. Že bude UTčko, když už nemohli couvat v té sérii, v té první prohře, tak nám předvádí fantastický výkon a to u nás dotáhnou do té třetí mapy. A to bychom měli dostat. Teď už za mě máme jasno, celý nám ten scoreboard svítí modře. A nejsou to malé částky, možná v té jungli, kde stále všude jinde přes dvojku. I Soraka tady vede o celý item. Nějaký pouk na start. Pol. Ví, že nemají bázy, ale taky, že musí hrát toho Drakea. Pelet je zrušený. Je tady hlavně odkycen a hlavně usmrcen. Mentálně UPOL hrají bez svého midaře Milan G. Zkusí engage, Crash and Guard mu tady na chvíli pomůže. Ale ta chvíle je moc malá, Bazilišek dokoná své dílo. A VUT nás dostávají do třetí mapy, double kill pro Smoldra. Takhle na zakončení, možná triple, je to tak. A VUT forsují třetí zápas a budeme hrát BO1 o Svitavy. Je to tak, dojdeme teda do té rozhodující finální mapy. VUT o poznání lépe. Takové jsme nesledovali úplně ten stejný tým, že jo, z té první mapy, protože jenom Kali dominuje na top lane. S tím Renektonem získal si proaktivnější piky, Omega B, prošla mu jeho Vi a s tou byl schopný se taky urvat. Exona hry padla velice sympaticky, myslím si, že je víc než ta Oriana, mu to celkově sedělo. A dostal se Free Smoldra, ten matchup Soraky do Brauma byl úplnou čarou přes rozpočet. To bylo prostě příliš a UPOL musí být dokonat top lane, že jo. Kdyby se zbál, že tam přijde nějaký carryčko odkala, tak tam první to Orna. A bude to v pohodě, protože ty víš, že enemy mají Smoldra na botu. Varus je tvou docela velkou win kondicí, ne úplně jako nutně tou jedinou, ale pro enemy je to ten Smoldra. A nebo to Smoldra prostě musíš trestat. Jestli chceš jít do toho range matchupu, že jo, tak jít tou Aškou. Ale blind pick na Brauma, to rozhodně není ono, tam je potřeba se to opravdu líp připravit. Co týká, za mě zatím dva draft diffy, co jsme tady viděli, a jak v tom prvním, tak v druhém zápase, takže jsem hodně zvědavý, co nám týmy uvaří do toho draftu třetího. Krátká pauza, za chvíli budeme zpátky.